Ahoj lidi, vítejte u mýho úplně prvního videa, ve kterém si ukážeme, jak si vytvořit účet na SFGame neboli Shakes and Fidget a jak vlastně hrát tuhle hru. Je zadarmo tahle hra, stačí tam zadat prostě e-mail, heslo, jméno. Takže spustíte si svůj prohlížeč. Já mám Google Chrome a tady takhle napíšete sfgame.cz, dáte Enter a objeví se vám tady takováhle tabulka, nebo stránka. Dáte vytvořit postavu, vyberete si, jako na jakém světě chcete hrát, jestli na českým nebo tak, já teda budu hrát na českým. A vyberete si svět. Je to od 1 až do 21. Tak já si vyberu třeba 9. Dám pokračovat. Tak a tady si vyberu svoji postavu, jak vlastně budu v té hře vypadat. Takže já budu pohlaví mužské. Tady si vyberete, jestli chcete být člověk, elf, trpaslík, gnom, démon, skřítek, temný elf nebo ork. Já budu třeba gnom. Vyberu si tady oči. Obočí. Pusu. Nos, uši. Vlasy. Barvu. Pak bradu vlastně. Já si dám třeba takovýhleho. A tady ty vlastně jako extra. Si dám tady ty. Takhle třeba. A tady ještě si vyberete dole, jestli chcete být válečník, kouzelník nebo průzkumník. To je vlastně střelec. Já budu kouzelník a dáte uložit. A tady si dáte svý jméno. Takže jak se budeme jmenovat? Takže budeme se jmenovat třeba player CZE. E-mail, jestli nemáte e-mail, tak si dáte novou záložku, tam si napíšete třeba seznam. Počkáte, než vám naběhne stránka. Dáte založit nový e-mail. Tady si vyberete, jak se budete jmenovat, tak já tam dám to player CZE. To nejde. Tak třeba player.cz. Tak já dám takhle player CZE, 1, 2, 3. Tak. Heslo si tam dáte svoje. Kontaktní mail to tam nemusíte dávat, vyberete si svůj rok narození, dáte, jestli jste muž nebo žena, nemám,
opíšete, dáte že souhlasíte a založíte. Dáte, takže máme to vytvořen. Teď se podíváme na tu naši registraci, jestli proběhla v pořádku. Takže si to zkusíme, odhlásíme se, napíšeme player cz23 heslo. Tak a proběhlo to výborně, tady dáme uložit a pokračovat. Tak, máme e-mail. Takže tady ho dáme, player. Tady si dáte svoje heslo. Tak a dáte OK a vytvoří se vám takováhle postava. Vlastně tady máte, jak se jmenujete, player.cze. Tady si můžete napsat třeba ahoj, jak se máte. Jo, prostě nějaký hovadiny. A tady máte, jaká jste úroveň. Tady máte zbraň, hůlku. A tady máte oblečení a tady různé ty doplňky. Tady byste měli mít ještě zvíře. Takže začneme vlastně takhle. Takže když dáte volby, když dáte volby, tak tady si můžete změnit ten obrázek vlastně. Tady si můžete nastavit hlasitost, tady dát nějaký ty. A tady si můžete změnit e-mail, změnit heslo, smazat účet. Jo? Takže podzemí. My teda ještě žádný podzemí ověřen nemáme, otevřen nemáme, ale potom tady budete bojovat s různýma nestvůrama, duchama a tak, zvířatama taky. Síň slávy. To je vlastně, kdo je na jaké pozici. My jsme na pozici 186 022. To jsme teda docela dole. Když si tady si můžete dát vyhledat jméno, pozici, tak když si dáme třeba 1, tak nám to najde prvního, který je takhle, jo? Cech. To je vlastně, já teda ještě žádný cech nemám, ale cech je vlastně něco jako rodina. Jako rodina útočí proti rodině, bojujete proti sobě a tak. Pošta, tady vám přijde, můžete napsat poštu, ale až od 10. úrovně. Můžete si tu poštu přečíst, jaká vám přijde, buď vám může někdo napsat, nebo vám to tam přijde, když na vás třeba někdo útočí a tak. Postava, to už jsme si řekli. Houbičkář. Tady si můžete koupit houbičky. Houbičky máte tady. Teď jich máme 15. Tady máte jich teda vlastně 15. No a tady si je můžete koupit. Buď zdarma, to je přes nějaký kupony, to nevím, anebo schlídnete video, když tam teda je. Teď tam rovna. Omlouváme se, ale momentálně pro vás nemáme žádné výsledky. Potom si je můžete objednat přes SMS, přes nějakou kartu, převodem, přes telefon, kreditní karta, PayPal, jo. Takže houbičkář to máme stáj. Tady si koupíte vlastně něco, na čem budete jezdit. Jo. Tady máte vždycky, kolik to stojí. 10 zlaťáků a 1 houbička. 1 zlaťák, 5 zlaťáků, 25 houbiček. Ty houbičky si šetřete, protože ty vám třeba v hospodě padají málo kdy, ty zlaťáky víc. Čaro obchod.
to je obchod, ve kterém si můžete koupit tady tuhle tu pravou stranu. Pak zbrojírna, v té si můžete koupit zase levou stranu plus hůlku a plus někdy i pásek. No, potom hlídka. To si dávejte třeba, když to třeba nebudete, nebo přes noc, to je jedno. Tady si máte, jak dlouho budete pracovat, 1 hodinu, 2 hodiny, 3, 4 a tak dále, až 10. A tady máte ještě, co za to dostanete, 10 stříbrňáků a za 10 jeden zlaťák. Arena. Tady bojujete proti nějakým hráčům, kteří už to mají založen a dáte OK. Aha, tak znova. OK. No, teď jsme prohráli a ztratili jsme 10 stříbrňáků. Dáme OK. A jdeme do hospody. Hospoda to je vlastně nejdůležitější místnost v téhle hře. Takže tady si kupujete u barmana pivo a tím se vám dobíjí tady ta touha po dobrodružství. Ale je to za houbičku, takže to si když tak moc nekupujte. Pak tady u tohohle pána s těma kelímkama, tady můžete vsázet zlaťáky a pak jako takhle dáte vsadit, dáte tady OK a budete muset hádat, v jakém kelímku se skrývá taková červená kulička. Když to uhodnete, tak dostanete dvojnásobek vaší sázky a když ne, tak vám to odebere. Tak a tady, kdo tady bude sedět, je to jedno, může tady sedět nějaký pán, takový tlustej, nebo hubenej, nebo tahle ta paní, nebo taková smrtka, to je úplně jedno. Takže kliknete a vyberete si, jakou budete chtít tu práci. Takže tady máte odměnu, co za to dostanete, když to vyhrajete. Já si dávám teda podle zkušenosti, kde je nejvíc zkušenosti, tak to dávám. Takže tady je 180, 65 a 153. Tady máme brnění. Tak já si dám tohle. Tak, teď budeme muset počkat, než nám to naběhne. 50 vteřin, já to stopnu a za chvíli se vrátím. 3, 2, 1. Tak. Super, vyhráli jsme to, získali jsme župan, 65 zkušenosti, 1 houbičku a 4 stříbrňáky. Dáme OK. Brnění si nasadíme a tady si můžete vylepšovat. Když jste kouzelník, tak si vylepšujte hodně inteligenci, když jste střelec, tak si vylepšujte hodně obratnost a když jste válečník, tak si vylepšujte hodně sílu. Já jsem ten kouzelník, takže si budu vylepšovat inteligenci. Tak. No a takhle vlastně jsme si řekli už všechno o té hře, co můžete a tak. Takže já si ještě zapnu hospodu. Ještě potom si jděte na ten e-mail a budete tam mít od toho Shakes and Fidget, že jste ověřili e-mailovou adresu, takže na to kliknete a dáte tady zde. A ono se vám to ověří a dostanete ještě 10 houbiček. Dáte OK a když dáte třeba postavu, tak vidíte, mám 26 houbiček. Takže já si myslím, že pro dnešní díl už jsem řekl všechno a uvidíme se v dalším díle, takže ahoj.